tati, to je ale krásná, velká a nepotopitelná loď. To máš pravdu, synku. A tahle loď nás odveze do nové země za novým životem. Já už na takové lodi jednou jel. Byl to na Orlíku to bylo před 10 lety, ale tenkrát se tomu ještě neříkalo tak moderně jako záoceánská loď. Byl to prostě výletní parník. No a ten parník byl teda malinko menší než tahle loď, ale řeknu ti, jen co se odpíchnul od břehu, šel ke dnu. A proč? Nevím, možná vzpoura námořnictva? Ale prosím tě, co nás tady lakuješ? Na Orlíku, co se já pamatuju, v životě nebyla žádná vzpoura námořnictva. No, možná to úplně nebylo námořnictvo. Spíš bych řekl, že se tam někdo motal s fajfkou kolem nádrží s benzínem. Hele, je ti jasný, že tenkrát žádný nádrže s benzínem nebyly, jo? Byly to vlastně nádrže s biolihem. Byly to nádrže s petrolejem, sírop. Nemáš takhle náhodou na mysli uhlí? Přesně tak, s petrolejovým sirným uhlím, nádrže. A tenkrát se tam prostě kolem nich někdo motal. A bude na téhle lodi taky sirn petrolejový uhlí? No, myslím, že asi ne, synku, ale minimálně se tu bude někdo motat se zapálenou fajfkou. Nemává tahle maminka? Jo, mává. A máš pravdu, zřejmě se dostalo na řadu. Jdeme koupit ty lístky, takže pohlídej tady zatím ty kufry, Alfonzi. Jo, jasně. Neznám já tě od někuď? Nemáš náhodou dva mladší bráchy, protože to bys potom musel být zaručeně syn nějakýho obuvníka Šimiceho z Dobříše. Ne, počkat. Spíš nejsi 30letý plnoštíhlej blonďák s plnovousem? To bys byl potom nejmladší vnuk starýho peroutky drogisty z Blovic. Ne, to taky nebudeš ty. Hele, už jsi byl v Anglii? Já byl 3krát. Poprvé to bylo asi před 15 lety. To jsem sloužil na lodi jejího veličenstva. Ta šla k jednu asi po 100 kilometrech. Zase tam byl nějaký problém s úhlím nebo s něčím takovým. Po druhý jsem byl v Anglii, tam mě dovezla španělská loď. Tam mě dovezla z toho ostrova, kde jsem 5 let žil předtím, když to rozkutala ta první. A tenkrát to noviny hrozně rozmázly, mluvili, zkomolili jméno Robinson Crusoe nebo něco takového, možná, že jsi to slyšel. Po třetí jsem tady byl, to bylo vůbec nejzvláštnější, to bylo před 2 lety. To jsem takhle si plul svojí pramičkou po Ružomberku, pěkně v jižních Čechách a jako správný námořník jsem si přihnul rumu. Bum, probudil jsem se a byl jsem v Anglii. Tenkrát se totiž trhla, myslím, že to byla hrozně silná vichřice a prostě ta posílala lodě, kam se jí zachtělo. Já ti říkám, nikdy nevěř jihočeským mořím. No, Alfonzi, to si děláš srandu. Já tě tady nechám 5 minut a někdo ti ukradne kufr. Co to má znamenat jako? Zděnku. Jen se tak nerozčiluj. Možná, že jsme ty kufry předtím blbě spočítali. Nebyly 2. Jo, takže ty ještě nemůžeš ani počítat. Byly 3, vidím, že nejsou 3. Jdu za četníkem, pohlídej tady ludu a ty 2 kufry. A jestli se někdo z vás ztratí nebo kufr, tak si mě nepřej. Pohodě, neměj u mě strach. Na mě je spolek, když to víš. Ale strejdo, víš, že je to největší loď na světě? No největší, ale jak jsem... Třetí způsob, znám jenom jednoho člověka, který to praktikoval, nedopadlo to dobře, je plankton. Necháš se unášet proudem? Nedoporučuju. Nikdy se mi to nepovedlo. A 4. způsob, a ten je podle mě vůbec nejlepší, je plavat jako rejnok. Vždycky, když jsem byl v nesnázích, tak jsem se choval jako rejnok a říkám ti, nikdy se mi nic nestalo. No Zdeňku, teda Alfonsi, už nevím, jak se jmenuješ. Tady byly 2 kufry a už je tu zase jenom 1. To děláš naschvál, nebo... Počkej. Běž dál, je třeba se nad tím zamyslet. Čet si někdy knihu Hercule Poirot od Agáty Christie?
No tak to jsem samozřejmě čet, ale nechápu, co to s tím má společného. Mnoho, milý Hastingsi. Tak, milý Hastingsi, teď ti řeknu, co to s tím má společného. Olivu a monomy. Ale tati, proč je tu vůbec strejda s náma? No víš, my jsme se plavili do té Ameriky v podstatě kvůli němu. Dělá rodu hambu, kudy chodí, tak jsme chtěli začít nový život v nové zemi. Třeba jako onehdá na mojí svatbě. Všem svatebčanům rozřezal šaty, jenom aby jim ukázal účinky svého nového lepidla pup. Ale nějak se domákl, že se chystáme odjet a od té doby se ho nemůžeme zbavit, to snad znáš. No, takže doufám, že teďka, jak utekl, tak už tady zůstane. Pojď, musíme na loď. Všem cestujícím se na vědomost dává, že největší a nejslavnější loď všech dob právě odjíždí. Vy už jedete? Synku, rychle, musíme. Já ti teď ukážu, jak se naskakuje na jedoucí loď. To jsi v životě neviděl. Chytej tátu v klobouk. Tak, základ je, nesmíš se poučovat od ryb. To bylo ve vodě. To necháme ve vodě. Základ je, když chceš někam skočit, chovat se jako vzdušný živočich. To jest například albatros. Albatros je něco jako rejnok mezi rybama, tak to je albatros mezi ptákama. Teď ti to předvedu. Kapitáne, hlásím, že posádka... Jo, tati, to je ale krásná, velká a nepodobitelná loď. To máš pravdu, synku. A tahle loď nás odveze do nové země za novým životem. Já už na takové lodi jednou jel. Byl to na Orlíku to bylo, před 10 lety, ale tenkrát se tomu ještě neříkalo tak moderně jako zaoceánská loď. Byl to prostě výletní parník. No a ten parník byl teda malinko menší než tahle loď, ale řeknu ti, jen co se odpíchnul od břehu, šel ke dnu. A proč? Nevím, možná vzpoura námořnictva? Ale prosím, že co nás tady lakuješ? Na Orlíku, co se já pamatuju, v životě nebyla žádná vzpoura námořnictva. No, možná to úplně nebylo námořnictvo. Spíš bych řekl, že se tam někdo motal s fajfkou kolem nádrží s benzínem. Ale je ti jasný, že tenkrát žádný nádrže s benzínem nebyly, jo? Jo, počkej. Byly to vlastně nádrže s biolihem. Byly to nádrže s petrolejem, sírop. Nemáš takhle náhodou na mysli uhlí? Přesně tak, s petrolejovým sírným uhlím. Nádrže. A tenkrát se tam prostě kolem nich někdo motal. A bude na téhle lodi taky sirn petrolejový uhlí? No, myslím, že asi ne, synku, ale minimálně se tu bude někdo motat se zapálenou fajfkou. Nemá tahle maminka? Jo, máma. A máš pravdu, zřejmě se dostalo na řadu. Jdeme koupit ty lístky, takže pohlídej tady zatím ty kufry, Alfonzi. Jo, jasně. Neznám já tě od někud? Nemáš náhodou 2 mladší bráchy, protože to bys potom musel být zaručeně syn nějakého obuvníka Šimiceho z Dobříše. Ne, počkat. Spíš nejsi 30letý plnoštíhlej blonďák s plnovousem? To bys byl potom nejmladší vnuk starého peroutky drogisty z Blovic. Ne, to taky nebudeš ty. Hele, už jsi byl v Anglii?
Já byl 3krát. Poprvé to bylo asi před 15 lety. To jsem sloužil na lodi jejího veličenstva. Ta šla k jednu asi po 100 kilometrech. Zase tam byl nějaký problém s uhlím nebo s něčím takovým. Po druhý jsem byl v Anglii, tam mě dovezla španělská loď. Tam mě dovezla z toho ostrova, kde jsem 5 let žil předtím, když to rozkotala ta první. A tenkrát to noviny hrozně rozmázly, mluvili, zkomolili jméno Robinson Crusoe nebo něco takového, možná, že jsi to slyšel. Po třetí jsem tady byl, to bylo vůbec nejzvláštnější, to bylo před 2 lety. To jsem takhle si plul svoji pramičku po Čumberku, pěkně v jižních Čechách a jako správný námořník jsem si přihnul rumu. Bum, probudil jsem se a byl jsem v Anglii. Tenkrát se totiž trhala, myslím, že to byla hrozně silná vichřice a prostě ta posílala lodě, kam se jí zachtělo. Já ti říkám, nikdy nevěř jihočeským mořím. No, Alfonsi, to si děláš srandu. Já tě tady nechám 5 minut a někdo ti ukradne kufr. Co to má znamenat jako? Zděnku. Jen se tak nerozčiluj. Možná, že jsme ty kufry předtím blbě spočítali. Nebyly 2? Jo, takže ty ještě nemůžeš ani počítat. Byly 3, vidím, že nejsou 3. Jdu za četníkem, pohlídej tady Ludu a ty 2 kufry. A jestli se někdo z vás ztratí nebo kufr, tak si mě nepřej. Pohodě, neměj o mě strach. Na mě je spolek, teď to víš. Ale Strejdo, víš, že je to největší loď na světě? No největší, ale jak jsem už tady několikrát říkal, i největší lodě se můžou potopit. Ale řeknu ti jednu věc. I když se loď potopí, ještě není nic ztracen. Hlavně je důležitý naučit se plavat. A ne tak, jak vy se to učíte ve škole, ty komerční blbosti, jako je kraul, motýlek. Musíš se to naučit od zvířat, který to umí nejlíp. A to jsou mořský zvířata. Lež to. První zvíře, od kterého se to můžeš naučit, je delfín. Neboli též latinsky dolfinus. Já bych ti to ukázal, ale tady není voda, tak ti to jenom tak předvedu ten plaveňák, takhle. Tak to byl delfín. Někdo to má rád, plaveš rychle, ale není to úplně ono. Druhý zvíře je kreveta obrovská. Že? Obrovská mořská želva taková. Ta želva plave zhruba takhle. Víc trochu machá takhle těma ručkama. Třetí způsob, znám jenom jednoho člověka, který to praktikoval, nedopadlo to dobře, je plankton. Necháš se unášet proudem? Nedoporučuju. Nikdy se mi to nepovedlo. A čtvrtý způsob, a ten je podle mě vůbec nejlepší, je plavat jako rejnok. Vždycky, když jsem byl v nesnázích, tak jsem se choval jako rejnok a říkám ti, nikdy se mi nic nestalo. No Zdeňku, teda Alfonsi, už nevím, jak se jmenuješ. Tady byly 2 kufry a už je tu zase jenom jeden. Ty dáš na schvál, nebo... Počkej. Běž dál, je třeba se nad tím zamyslet. Četl jsi někdy knihu Hercule Poirot od Agáty Christie? No tak, to jsem samozřejmě čet, ale nechápu, co to s tím má společného. Mnoho, milý Hastings. Tak, milý Hastings, teď ti řeknu, co to s tím má společného. Olehu amonomí. Ale tati, proč je tu vůbec Strejda s náma? No víš, my jsme se plavili do té Ameriky v podstatě kvůli němu. Děláro do Hamburgu, kdy chodí, tak jsme chtěli začít nový život v nové zemi. Třeba jako onehdá na mojí svatbě. Všem svatebčanům rozřezal šaty, jenom aby jim ukázal účinky svého nového lepidla pup. Ale nějak se domákl, že se chystáme odjet a od té doby se ho nemůžeme zbavit, to snad znáš. No, takže doufám, že teďka, jak utekl, tak už tady zůstane. Pojď, musíme na loď. Všem cestujícím se na vědomost dává, že největší a nejslavnější loď všech dob právě odjíždí. Vy už jedete? Synku, rychle, musíme. Já ti teď ukážu, jak se naskakuje na jedoucí loď. To jsi v životě neviděl. Chytej tátu v klobouk. Tak,
Základ je, nesmíš se poučovat od ryb. To bylo ve vodě. To necháme ve vodě. Základ je, když chceš někam skočit, chovat se jako vzdušný živočich. To je například albatros. Albatros je něco jako rejnok mezi rybama, tak to je albatros mezi ptákama. Teď ti to předvedu.